Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto video návodu si ukážeme, jak můžete přes konzoli Xbox zrcadlit obraz z mobilu do televize. Nejprve si otevřeme Store a vyhledáme tam aplikaci EasyCast. Následně si tuto aplikaci stáhneme a po stažení si otevřeme a můžeme tady vidět postup, co máme dál dělat. Otevřeme si tedy obchod Play a najdeme si tam aplikaci EasyCast a také si stáhneme do mobilu. Když se nám to stáhne, tak si otevřeme a vybereme tady první možnost, tedy screen. Tady už se nám zobrazí naše konzole, takže na ní klikneme a dáme spustit. No a následně se nám bude přinášet obraz z mobilu do konzole. Také můžete využít další aplikaci, která je od Microsoftu. Ve Storu si vyhledáme tuto aplikaci, stáhneme si, následně si v obchodu Play stáhneme zrcadlení obrazovky na TV, po spuštění aplikace klikneme na připojit. Otevře se nám tady bezdrátový displej, po se nám tady i zobrazí konzole, takže na ní klikneme. A když na to klikneme, tak se nám po chvíli začne přenášet obraz z mobilu do konzole. Pro toto video to bude všechno. Pokud máte nějaký dotaz ohledně tohoto videonávodu, tak si dotaz napište do komentářů. No a pokud ještě neodebíráte kanál rychlé tutoriály, tak určitě budu rád, když tak učiníte. Mějte se a naschledanou.